Dobrý den vám všem u prvního ze tří vysílání, speciálních živých vysílání na téma pusty v souvislostech. A dneska, tedy při našem prvním vysílání, budeme mít téma prosté, a to, jak mi může půst prospět. Prostě jednoduše, jak mi může půst prospět. Jednoduché, easy. Co bude součástí? Řeknu na začátek, než se tady nazbíráme. První, co je to půst? Druhá, jak souvisí půst s funkčním redukovaným dýcháním? Třetí, jaký je rozdíl mezi půstem a hladověním? Čtvrtá část dneska budou mýty o půstech. A pátá a poslední, máme pět pilířů zdraví, že tak pět částí, jak začít pracovat s hladem. Takže budeme mít pět součástí dnešního vysílání, které budete tak nějak pomaličku v sobě moci rozklíčovat. A při té příležitosti vás tady všechny vítám. Na začátek jenom krátce, mé jméno je Rostislav Václavek, kdo mě ještě nezná, a kdo přišel třeba nově, jsem zakladatelem projektu pěti pilířů zdraví, projektu, kde méně znamená více a který je založen na funkčním redukovaném dýchání, první pilíř, druhý pilíř otužování, třetí pilíř mentální pohoda, mentální klid, čtvrtý pilíř fyzické zdraví a pátý pilíř právě vyvážená strava, která bude právě doplněna v této chvíli tou vyvážeností ve smyslu půstu, kdy máme období hojnosti, že jo, a období prostě jako kdy toho moc není, tak si vysvětlíme, jak si vlastně prospět. Kromě toho jsem certifikovaný instruktor metodiky Buteyko, zdravého dýchání pro astmatiky, alergiky, klidně dušné, master instructor Oxygen Advantage, což je systém funkčního dýchání pro sportovce, alpinisty, prostě lidi aktivní, a instruktor otužování a dechových fúzí. Tolik o mě. Ahoj všem, zdravím všechny. Vítám vás, co se týče toho dnešního tématu, který prostě je nádherný. Půsty jsou úžasná věc a dneska prostě opravdu zazní informace, které třeba pro vás některé mohou být nové, pro některé třeba nové nebudou. Na druhé straně obohacení v souvislostech a pochopení a uchopení vlastně principu v souvislostech je základ toho, aby věci se staly v životě funkčními a pokud možno trvalými. A proto i dnešní vysílání propojuje jak ty, kteří už nějakým způsobem jsou v programu, který, jak jistě víte, začíná 23.1. a nemusíte mít obavu, tak se dozvíte postupně informace o něm, tak pro ty, kteří se programu Pusty v souvislostech za 21 dní účastnit nechtějí nebo nemohou, ať už z důvodu finančních nebo jakýchkoliv jiných, tak jsem se rozhodl vlastně udělat tyto tři vysílání, aby to vlastně všem bylo ku prospěchu i těm, kteří do programu nevstoupí a nějakým způsobem mohou informace z půstu a práci s nimi vlastně pro sebe zúročit. Takže já bych jenom začal úplně jednoduše a vás poprosím, kromě toho, že vás ještě jednou vítám, o to, že pokud vás bude cokoliv zajímat, tak můžete pokládat dotazy. Jo, můžete pokládat dotazy do chatu a já se potom na ně budu snažit odpovědět v rámci toho, co budu schopen vám sdělit. Filozofie pět pilířů zdraví. Pěti pilířů zdraví je jednoduchá. Je to princip méně je více. Méně u dýchání znamená menší příjem a objem a rychlost kyslíku na základě zfunkčnění toho kyslíku vnitřního, saturačního. U otužování princip méně je více znamená, že nižší teplota, ať už vody nebo vzduchu, dneska jsme byli prostě na dvou individuálních ponorech na Kališském jezeře, bylo to úžasné, prostě i přesto, že podmínky byly šílené, byl vichr jako prase, tak prostě ti lidi, kteří tam byli neskuteční prostě a zvládli to úplně nádherně. Díky samozřejmě změně chemické reakce, kterou jsme přivodili, díky přípravě. Takže vlastně ta studená voda, znovu to méně je více, nám přináší vysoký benefit skrze chemické reakce. Ve třetím pilíři méně je více znamená mentální pohoda. Mentální pohoda nastává ne když začnu myslet pozitivně, ale když zredukuju množství myšlenek, které prostě mi tam dělají ten bordel v té hlavě a prostě jednoduše v tom principu méně víc začnu tvořit jednoduše jedním směrem. Čtvrtý pilíř v
fyzické zdraví, tak méně je více v tomto principu je práce s tím, že pohyb neurčuje kvalitu dechu, ale kvalita dechu začne určovat kvalitu pohybu. To znamená zjemním, propojím dech a pohyb, tak jak to je v čikungu, v tajči, prostě v systémech tisíce let starých, a na základě propojení právě těchto systémů a fasciální práce jsem udělal nebo vyvinul systém fasciální či. No a pátý pilíř, v principu méně je více, je právě ten, na který se zaměříme dnes, a to je příjem. Vyvážená strava, vyvážený příjem. Někdo to má prostě, že by se mělo jíst to či ono, tak často, tak dlouho, v takovém spektru, v takové kvalitě, v tady tom, že se v tom všichni ztrácí a my si to prostě jednoduše jenom zjednodušíme. Jo? Všechno se dá udělat jednoduše a pak ta mysl není zaměstnána tím šílenstvím prostě jako kolem a těma informacemi, jak vám všichni chtějí strašně pomoct, tak tady se nemusíte bát. Protože kromě principu méně je více, ještě v pěti pilířích zdraví máme druhý princip. A to je, že já pomoc nechci nikomu. To není můj cíl, protože bych se z toho prostě potom zbláznil skrze miliony dotazů, které by přicházely, ale já chci a mým cílem je, aby se lidi pomáhali sami. Skrze sebe, tvoření vlastního těla, vlastní mysli, kvality vlastního dechu a to i skrze příjem, který vlastně si dneska můžeme vytvořit a ty principy vlastně souvisí, ať už méně je více, nebo pomož si sám s tím, že je nutno v životě prostě jednoduše zpomalit. Lidi to neumí, řeší prostě, jakými cestami vlastně k tomu dojít. A ten fór spočívá v tom, že půst vám to zařídí sám. On prostě to zařídí sám. Takže první otázka z těch pěti, které na dnešek máme připraveny, je, co to je půst? Co to vlastně je půst? Tak se na to mrkněme. Půst je dobrovolné zdržení se konzumace v plné kontrole vlastního činění, za účelem duchovním, zdravotním či redukčním. Co to v reálu znamená, co jsem tady teďka řekl? Co znamená, že v nějakém stavu tu kontrolu nad tím mám oproti tomu, když v jiném stavu, říkáme tomu hladovění, tu kontrolu nad tím nemám. Já si zvolím a mám možnost si v principu toho zpomalení volit nějakou formu existence, příjmu, toho, jakým způsobem vlastně funguje tělo, jak funguje mysl, jak funguje dýchání. Můžu si to začít pozorovat, vnímat. A v principu vlastně toho půstu, který může být přerušovaný, může být jednodenní, může být vícedenní, může být prostě takový makový 16 na 8, 18 na 6, princip 5/2, jejich mraky. Je jich spousty, tak jako diet je spousty, tak jako krabičkových verzí je spousty, tak jako technik jídel je spousty, tak jako směru stravování je spousty. A všichni říkají, že je to prostě jako jediný směr, který jako je ideální a v momentě, kdy ho začnete nějakou dobu dělat, tak přijdete na to, že to prostě ideálně nejde a máte, nebo není a máte potřebu se vracet prostě k tomu jakoby normálu, k tomu, co si ten mozek pamatuje. No a když si tady toto všechno uvědomím, tak si můžu zase, teď to není o tom, že musím, ale můžu začít řešit v té hlavě tu rovnováhu, jo? Máme tam den a noc, že jo? Spánek a bdění, že jo? Aktivitu a relax, že jo? Nádech a výdech, že jo? A teďka tady máme dobu hojnosti, příjem, a dobu prostě půstování, tedy kontrolovaného odříkání si jídla skrze práci s chemickými reakcemi tak, aby mi to nespůsobilo újmu, aby mi to nespůsobilo energetický deficit, ale aby prostě člověk z toho profitoval. Aby ve velké míře byl schopen s tím, že ta doba, kdy nejím, není doba hladovění, doba utrpení, ale je to doba relaxace. Doba odpočinku, doba zpomalení, doba rekonvalescence, doba regenerace, kdy to tělo konečně má chvíli klid a nezásobujete ho pořád dokola nějakým žrádlem, aby ho trávilo, přijímalo, kadilo, rozdělovalo a dalších x činností, které musí provádět
v pozadí vlastně toho našeho, co nás utváří. A my máme za to, že vlastně je to dobře, že mu prostě dáváme přece živiny. Jenomže tělo má spoustu živin, ať už makro nebo mikroživin, vlastně jakožto vlastní součást. Ukládá je do zásob, o kterých my ani nemáme tušení, které potom samozřejmě využívá v době, kdy ty zásoby prostě se třeba tenčí nebo uží a já si můžu díky tomu půstu pomoci nejenom k tomu, že si ty zásoby samozřejmě potom můžu začít čerpat, tím pádem můžu i redukovat, když vím, jak na to váhu, ale není to primární cíl, ani by neměl být. Je to sekundární záležitost, která tam prostě vzniká krásně, stejně jako otužování, když se dělá funkčně, stejně jako redukovaného dýchání, když se dělá funkčně, tak dochází k redukci váhy, což spoustu lidí netuší, jak je to vlastně možné, že? Ale to je jiný příběh. A v ten moment, kdy si tady ty věci vlastně uvědomím, ty základní vlastně rozdíly, no tak si můžu prostě uvědomit, jaký je rozdíl tedy mezi pustem a hladověním. Rozdíl mezi pustem a hladověním je, že při hladovění se jedná o nedobrovolné zdržení se konzumace. Je to absolutně bez jakékoliv vlastní kontroly. A hladovějící absolutně nemá tušení, kdy, kde a co zase prostě sežere. Jo, prostě je to nekontrolovaná záležitost, kdy vlastně není absolutně schopen člověk to kontrolovat, není schopen vlastně jako ovládat své chutě, není schopen vlastně vejít jako do toho procesu vědomně. A to je ten rozdíl, o který my se vlastně budeme i v tom programu Pusty v souvislosti za 21 dní úplně jinak starat, protože budeme pracovat s chemií organismu. A o té si tady řekneme samozřejmě daleko více. To znamená, že ta souvislost, mám tady dotazy. Ahoj, Rostě, svalová hmota 21, denní dňový post, jde to dokopy, děkujem, Michal Dovoz. Michale, 21 denní půst, ten, co budeme dělat, není 21 denní půst, jo? 21 dní půstu v souvislostech, nebo půsty v souvislostech za 21 dní není program 21 denního půstu. 21 denní program obsahuje souhrn určitých prvků, tak jak to máme v souvislostech, který utváří nové podmínky vlastně tomu tělu a utváří vlastně funkčně, energeticky dotuje. Pokud se tady vlastně jedná o svalovou hmotu, na kterou se ptáš, tak můžu uklidnit úplně všechny, kteří vlastně budeme to tady řešit za chvíli v mýtech, které jsou o pustování. Nikdo nepřijde o žádnou svalovou hmotu v půstech, pokud není jeho tuková zásoba nižší než 4%. A pro vaši informaci, maratonští běžci mají kolem 8%. Kdo má tuku jako maratonský běžec? Málo, nevím z vás, ale předpokládám, že asi pravděpodobně nikdo. To znamená, tělo nerozloží žádnou svalovou buňku při půstu, dokud má přístup k tuku. Protože rozložení svalové buňky je tak složitý proces oproti rozložení té tukové, že vždycky zákonitě, prostě ta příroda funguje v té jednoduchosti zase principiálně úplně v pohodě, sáhne po té tukové. Takže ten mýtus, který tady s tvojí otázkou souvisí, za chvíli zbortíme, stejně jako ty ostatní, ale to až za chvíli, jak se k tomu dostaneme. Takže to je rozdíl mezi půstem a hladověním, kdy v tom půstu opravdu řešíte kontrolu, víte, jakým způsobem s tím pracujete, rozumíte tomu, co tomu tělu provádíte a pracujete s tím funkčně, neočekáváte prostě, že by se něco dělo tam tehdy a hlavně vlastně nemáte tam ten princip toho, jako kdy už zase se nažeru, jo? Kdy už zase prostě jako rychle, protože je mi vlastně špatně, omezuju se. Jo? Tento princip padá v momentě, kdy pochopím ten zlom v tom, co si dělám ve smyslu půstu a co se děje v tom těle při hladovění. Co má společného půst, tedy třetí otázka, druhá otázka, která souvisí s těmi informacemi, které jsme si řekli, že si dneska řekneme. Takže co má společného půst a funkční dýchání či otužování? Obojí, nebo obotrojí. Je práce s chemickými reakcemi vlastního organismu a s hormony. Je to základ stejně jako dýchání, otužování či práci s myslí. Jak to myslím? Všechno to, co se vám děje, vše, co se vám vlastně v životě děje, včetně vašich nálad,
včetně toho, jakým způsobem je ovlivněn váš stav díky dysfunkci dýchání, včetně toho, vlastně, jakým způsobem pracuje váš hormonální systém při otužování, včetně toho, jakým způsobem vlastně funguje váš pocit hladovění, tak všechny tyto informace a stavy souvisejí s vaším, říkáme tomu, emoční tělo. Je to vaše endokrinní soustava. Endokrinní soustava, pro vaši informaci, jsou vaše hormony. Proto se říká třeba sklidní hormon, že jo? Jo, jednoduchá věc. Když pracujeme s dechem, tak základní princip je snížit chronickou úroveň kortizolu v krvi díky změně chemické reakce, která se říká Bohr efekt, a která vlastně mění poměr hormonů v krevním řečišti, efektivizuje uložení molekul kyslíku na proteinu hemoglobinu a jejich vkládání do tkání. U půstu pracujeme s hormonem grelinem. Je to hormon hladu, kde právě práce s tímto hormonem nám dává možnost s ním pracovat v té kontrole. Ne, že budu hladovět a že budu čekat na to, až prostě se zase zhroutím a až mi bude zase hrozně, ale začnu funkčně, stejně jako u toho dýchání mohu, já neříkám, že musím, a ne, že to má každý udělat, ale funkčně začnu pracovat s tím, že hormonálně začnu vlastně fungovat u toho půstu stejně tak, jako u toho dechu, a stejně jako u otužování, kde na druhou stranu mým úkolem, abych se otužoval vlastně funkčně a zabránil si nebezpečí při otužování, je vygenerovat velké množství adrenalinu a noradrenalinu pomocí dechové a pohybové techniky, kterou já mám, techniku Chiros, což je vlastně propojení čikungových cvičení, tumu efektu ujjayi výdechu a zádrží, tak, aby vlastně jako člověk byl schopen naprosto bez problému změnit své hormonální přenastavení v krvi ve 125 tisících kilometrech kapilár v tomto obrovském vlastně pojetí sebe sama, to je třikrát kolem rovníku, jo? A prostě jako pecička. Takže vlastně v tomto prozoru já začnu něco měnit. Celkově, chemicky, změním chemickou reakci. U toho otužování dneska, jak jsme tam byli, určitě někteří z vás ve skupině pěti pilířů zdraví viděli prostě, jakým způsobem ti lidi jsou z toho prostě úplně nadšení, vystřelení jak z praku. Nechápou, že se to prostě jako může dít. To, co vlastně se tam udá, je, že místo toho, aby ten člověk v té vodě mrzl, tak on se tam peče ve vlastní šťávě. Není to falešné teplo jako z chlastu, ale je to reálné teplo, které si vyvolám na hormonální úrovni. Stejně tak u toho půstu, doteďka spoustu lidí vůbec nerozumí tomu, že může si hrát s váhou nebo vlastně s náladou, úplně jednoduše, stejně jako u toho otužování s tou teplotou a s pocitem s ní, jenom tím, že začne chápat, co se tam hormonálně děje. A to je právě základ, který bude utvářet vlastně v tom programu Půsty v souvislosti za 21 dní, celý ten proces, který vlastně se bude dít od toho 23.1. až do 11. února, kdy vlastně budete postupně se dostávat k tomu tělu, zjistíte, že je to game, že je to prostě hra, které vy se stanete pouze tvůrci. Vy budete tvořit ty pravidla. Nebudete obětí. Nestanete se obětí prostě jako toho, že něco zkusíte, bo to někdo řekl a teďka jako no, tak uvidíme, jak to dopadne. Experimentální jednání má experimentální výsledky. K tomu nemůže dojít. Je důležité vědět. Je důležité, aby to tělo vědělo. Proto vlastně pro mě je důležité propojení toho racia a toho duchovního, protože to duchovní je velmi důležité, ale ten důkaz pro tu hlavu, že jako jo, ty bláho, fakt se tam něco je, a ty jo, já to zvládám. Dobře, hlava se uklidní a všechno probíhá prostě OK. To je vlastně základ, který je nutný pro to, aby funkčnost toho jednání se sebou byla opravdu ku prospěchu. Takže ještě jednou, co má společného půst, funkční dýchání či otužování, všechno je to reakce nebo práce s chemickými reakcemi vlastního organismu a s hormony. Je to prostě věc, která ovlivňuje váš stav, vaše, když to zjednoduším, naštvání, vaše úzkost, deprese, cokoliv, co vlastně vás utváří, co se týče výkyvu nálad, energie nebo únavy, co je spojeno s vašimi hormony. Já na tom můžu prostě jako pracovat, že si někde jako napíšu nějaké přání a nějaké vision boardy a nástěnky a tamto, ale pokud nezačnu prostě pracovat fyzicky s tím tělem ve smyslu chemie, ne ve smyslu aktivity a objemu a bušení, ale právě to zpomalení, zjemnění, porozumění, všímání si tomu tělu, dávání mu prostě pozornosti, a to právě ten půst umožní, že vy prostě jednoduše zpomalíte. Nebudete muset řešit jak, protože to tělo to udělá za vás. Tak, jak za vás dýchá, vy to neděláte, nedělá to vaši mysl, protože byste umřeli, kdyby to dělali vaši mysl, byste na to za chvíli zapomněli skrze to množství těch myšlenek. Stejně tak, jako prostě za vás tráví nebo za vás bije srdcedíčkem, tak vlastně je to nějaká vyšší prostě forma
inteligence, než je naše mysl, která je pouze součástí, nikoliv naším pánem, kterého jsme z ní udělali. A tím pádem i tady toto, co se týče vlastně toho příjmu a pustu, je možno reálně začít prostě vnímat úplně jinak, ale je tam nutno zpomalit. A proto ten pust to zpomalení vytvoří. Stejně jako třeba otužování ve smyslu studené vody vytvoří přítomnost. Okamžitě, hned, syrově, tady to máš, tak se s tím prostě poper. Jo, hotovo. Žádné prostě meditování jako tisíce hodin a tak dále, přestože meditace jsou úžasná věc. Ale prostě ta voda je okamžitý efekt. Je to bum, bum, bum. Tady to máš a poraď si s tím. Samozřejmě dělat je to nutno bezpečí, tak ať si člověk neublíží, protože prostor studené vody je samozřejmě velmi, velmi respektu hodný. Takže to k tomu. Jaké jsou tedy mýty o půstech, mýty, které vlastně jako tvoří ty obavy, ty pochybnosti, ty problémy kolem toho, jako proč to nejde a co všechno vlastně jako já tam můžu vlastně jako zdevastovat v tom těle a jak si vlastně jako můžu ublížit. Takže jdeme na mýty. První mýtus. Během půstu se hladoví. Takže můžu vám naprosto bez problému a bez jakýchkoliv pochybností sdělit, že během půstu se hladoví jenom tehdy, pokud ten půst nezvládám. Jinak mi tady ještě potom někdo píše další zprávu, tak ji přečtu, jenom co to dopovím. A když vemu v průměru jeden rok, tak za jeden rok je, když beru, že jím třikrát denně, tak je to 1000 jídel, přes 1000 jídel ročně. To, že by mi ublížilo nějakých pár jídel, když vynechám, a když vím, jak na to, když prostě vím, jakým způsobem se k tomu postavit, když vím, jakým způsobem vlastně si k tomu přijít, když vím, jak s tím zacházet, a když vím v bezpečí, jak to tělo vlastně funguje a začnu mu rozumět v principu těch chemických reakcí a práce s ním v pomalosti, tak pak vlastně strach z toho, že bych měl hladovět a zaměnit vlastně to, o čem jsem mluvil před chvílí, za stav kontroly, tedy v půstu, za stav hladovění, tedy absolutní diskontroly, je naprosto zbytečné. Je naprosto, je víceméně absurdní. Jo, je to vlastně věc, ke které nedojde. Mýtus číslo 2, že během půstu spaluješ svalovou hmotu. Tady se vlastně Ladislav Klímek píše, není pravda, co jsi řekl, že tělo by primárně odbouravalo tukové buňky, pokud je má a ne svalové. Proč jinak všichni výživoví poradci měří lidi přes přístroje, které sledují v dietě úbytek svalové hmoty versus tuku? Samozřejmě, že lidi v dietě, natož v půstu, mohou přicházet jeho svaly, nevykládají blbosti, protože už si neřekl a to B. A sice, že pro tělo je 3x náročnější vyživit svalovou buňku než tukovou. Takže pokud má nedostatek příjmu a svaly moc nepoužíváš, netrénuješ, tak je pro něj výhod. Tady to mi končí, nevím, mám tu 3 tečky, prostě výhodnější asi něco. Tak, Ladislav Klímek je určitého názoru, který prostě je bez problémů akceptovatelný, tak jak je akceptovatelné, že prostě mi někdo, tak jak mi to říkal někdo prostě 30 let, změří na přístrojích a měřil mi je, a měřil mi nejenom tukovou hmotu a svalovou hmotu, ale měřil mi v těle dokonce tenzi, elektrickou tenzi svalových buněk, měřil mi a zjistili mi, že 30 let svého života jsem věřil tomu, že nebudu moct vlastně dělat nic jiného, než se velmi rychle chůzí pohybovat. Protože jediné, co mi lékaři vlastně doporučili na základě všech měření, všech chytrých přístrojů světa, a já to nespochybňuju, určitě jsou to prostě erudovaní nejenom lidé, ale i přístroje, kteří mají prostě nějaké zkušenosti z toho, jakým způsobem vystudovali a co mají všechno za sebou. A proto samozřejmě ta společnost současná skrze těch spousty přístrojů, které vlastně nám říkají, jak je to všechno prostě jako v tom těle postaveno, tak je tak zdravá. Proto vlastně téměř všichni v západním světě jsou buď v depresích, nebo v úzkostech, nebo v obézním stavu, nebo v nadváze, anebo kombinovaně v obojím. Mají blbý spánek, protože mu to ty přístroje vlastně všechno říkají dobře, a radí mu vlastně jako úplně nejlépe, jak mohou, aby vlastně se měl nejlépe. A proto vlastně tyto společnosti mají i spoustu koučů, že jo? A psychologů a psychiatrů, jak se říká, každý Američan má svého psychologa. Nevím, ale americká společnost není úplně ta nejzdravější a nebyl bych si asi jako ten z ní zrovna brát
Příklad. Co se týče svalových buněk a jejich využívání, tak by to bylo opravdu na velmi dlouhou rozmluvu, protože to téma mě samotného zajímá opravdu velmi dlouho. Díky tomu, že trpím hypokalamickou familiární svalovou periodickou obrnou, která zasahuje právě příčně pruhované svalstvo, a mé svalové buňky mě zajímaly můj život vlastně úplně nejvíce, protože mi vlastně nefungovaly v té obrně, v paralýzách, tak jsem si během života o nich zjistil celkem dost. A jedna ze základních informací u toho půstu je opravdu ta jediná, a není to žádná blbost, ale je to reálný fakt. A je na to vlastně spoustu studií, které ti Laďo klidně potom jako odkážu i na ty jednotlivé studie, kde vlastně rozdělení, rozčlenění, rozštěpení té tukové buňky bude vždycky primární v rámci toho, pokud je poměr svalových a tukových buněk v těle způsobem, který jsem řekl. To znamená, pokud vlastně je v těle více než 4-5% tuku, což je téměř u každého, pak tělo primárně vždycky sáhne, pokud ten člověk samozřejmě se sebou pracuje v souvislostech. To není o tom, že jako stejně jako otužování si budu otužovat a prostě potom si sednu k televizi, dám si cigáro, dám si prostě víno nebo bramburky a budu si myslet, že se něco v mém životě změní, tak prdlačku se prostě změní. Ty věci prostě musí fungovat v souvislostech. Proto se i ty přístupy, které vlastně děláme, jmenují fungování vlastně v souvislostech. Pusty v souvislostech. Pět pilířů zdraví je projekt vlastně jako holistického přístupu k sobě. Je to věc, která je nutná proto, aby se v tom životě něco reálně změnilo. Takže ano, izolovaně žádná věc nic nezmění, ale v momentě, kdy vlastně nebudu zkoušet přicházet k sobě a budu prostě věřit tomu, co mi někdo vykládá. Samozřejmě ten případ, že já jsem věřil, že ty přístroje všechny měly pravdu, že prostě jako ten elektrický tonus v těch svalech vlastně jako by okamžitě zhořel v případě, že bych se dostal do nějaké vyšší aktivity, tak jsem prostě se dostal do stavu, kdy to tělo bylo v podstatě přes 100 kilo plné zánětů, protože jsem se omezoval tak, že jsem vlastně nevěřil vůbec ničemu z toho, co činím, a proto vlastně až došlo do stavu, kdy to nebylo úplně udržitelné, no tak jsem prostě si zvolil jinou cestu a přešel jsem k tomu, že začnu monitorovat a začnu pozorovat své vlastní reakce, začnu pracovat s dechem. Udělal jsem si proto i ty mezinárodní certifikace, aby to nebylo jedna paní povídala, ale aby to bylo právě v principu těch chemických reakcí, a začal pracovat s chladem, s chladovou terapií a postupně vlastně i s příjmem. Já neříkám a nestavím se do role žádného lékaře, žádného odborníka prostě na výživu, ale prostě o principech ve smyslu základních postupů i ve smyslu půstu si myslím, že není pochybnosti, a to, že je tuková buňka naprosto jednoduše rozložitelná oproti svalové, si myslím, že pochybovat opravdu nemusíme. Takže zhruba k tomu. Jdeme tedy k dalšímu bodu, co se týče půstu. Půst snižuje hladinu glukózy v krvi na nebezpečnou úroveň. Jde vlastně o to, o jakém půstu se bavíme, a my třeba v tom programu Půsty v souvislosti za 21 dní, proto vlastně i vy, kteří tady jste, kteří toho součástí programu budete, tak se nemusíte obávat, protože my nebudeme překonávat nikdy hranici vlastně nějakých 30, 35, 36 hodin v principu práci vlastně s těmi půsty. A v tom, jak je to poskládáno, tak do této doby vlastně nedochází k tomu, pokud se bavíme u lidí, a samozřejmě, kteří netrpí cukrovkou a nemají problém s hladinou inzulinu všeobecně, což samozřejmě i v tom programu tam máte napsáno, nebo bylo napsáno, když jste se vlastně do něj hlásili, že u lidí s cukrovkou, s vysokým tlakem a s chronickým refluxem se nedoporučuje, stejně jako pro kojící matky a tak dále, se nedoporučuje vlastně vstup do daného programu. A i proto je dobré si vlastně dělat tak trošku jemně pořádek v tom, jakým způsobem ty půsty fungují, aniž byste museli někam vstupovat. Je rozdíl, jestli se bavím o jednodenním půstu, je rozdíl, jestli se bavím o vícedenních půstech, je rozdíl, jestli se bavím o přerušovaném půstu, ale je důležité vlastně si uvědomit, co se v tom těle děje, a jednoduše nepřekračovat tu hranici, nejít prostě dál, než je těch, dejme tomu, 24 hodin, nebo ještě nižší hranici u přerušovaných půstů, třeba v systém 18 hodin nejím, 6 hodin jím, nebo 16 hodin nejím a 8 hodin jím. Je těch systémů opravdu hodně a je dobré to vždycky vlastně zkoušet od toho
menšího k tomu většímu. Systém, který jsem postavil já, slouží k tomu, aby si ho ten člověk mohl užít a trvale ho využít v tom, jak je dokonale sestaven ve smyslu vlastního kapacitního i energetického náplnění. To znamená, jestliže já si pracuju, nebo mám děti, o které se musím starat, nebo řeším vysokou fyzickou zátěž, tak samozřejmě prostě nemůžu tady to spojovat s půsty. Nemůžu spojovat prostě, že si udělám 7-denní půst a u toho prostě všechny tady ty věci plné výkonu budu vlastně dělat dál. Je důležité vlastně chápat a vnímat to tělo a budou prostě pořád lidi, kteří budou i třeba co se týče, já nevím, spánku, upřednostňovat mobil a aplikaci v mobilu, anebo Oura Ring a podobné věci prostě, než to, že začnou prostě radit spánek řešit pomocí vlastního dechu a odchodu vlastních myšlenek. To je v pořádku, to je všechno OK. Každý prostě jako má svůj směr a já nikomu nehaním, že prostě vnímá nějakým přístrojovým prostě aktem řešení prostě svého stavu, proč to všichni dělají. Taky bych jako mohl vlastně říct, proč všichni prostě něco říkají, asi to bude pravda. Jo, kdybych tady tímto principem prostě ve svém životě fungoval, tak jsem teďka v prdeli a ne tam, kde člověk jako se díky tomu, že si přišel zpátky k sobě, tak se dostal. Jo, je to jednoduchý princip, že já buď budu pořád řešit to, co dělá někdo kolem a budu se zahlcovat prostě tím, jak všichni ti odborníci prostě jako strašně moc prostě jako na těch přístrojích jako mi chtějí pomoct a samozřejmě ještě jednou nehaním práci lékařů ve smyslu, já nevím, zlomenin a tak dále, je to prostě velký klobouk dolů, ale v momentě, kdy prostě se potřebuju k sobě dostat psychosomaticky v souvislostech, začít chápat a rozumět sobě samému, tak nikdo zvenčí přece nemůže chápat více mě samotnému, než já samotný. Nikdo mě nemůže znát lépe. A pokud já na sebe nemám čas, no tak prostě si ho principiálně musím začít dělat. A ten půst, který si nějakým způsobem budeme řešit i my, tak ten čas vytvoří tím, že zpomalí vlastně celý ten princip a dá mi tam možnost pohledu a nového propojení i funkčního dýchání, redukovaného s technikama Buteyko, Oxygen Advantage, i principu pohybu ve zpomalení, principu fasciálního či, který samozřejmě i nedílnou součástí a který tady máte ve skupinách prostě zdarma k dispozici v náhledu prostě na 2 nebo 3 trénincích, které jsem tady taky k dispozici dal. A čtvrtým mýtem o půstu je, že půst skončí přejídáním. Pokud vlastně budu řešit jednodenní půst, tak je prokázáno a zase je na to spoustu vlastně studií, že princip vlastně těch půstů a výměn vlastně toho, když jím a nejím, tak je jednoduše dokazatelný, že příjem, kalorický příjem, kdy se vlastně řeší míra cukru a řeší se vlastně jako příjem toho a hladina toho či onoho, no tak prostě se to dá zjednodušit na to, že když nejím, tak příjem nemám a když potom jím, tak ten další den prostě mám nějaký kalorický příjem. V momentě, kdy určitá skupina vědců, a teďka jako to jenom řeknu, bylo to asi zhruba na 10,5 tisících lidech vyzkoumáno, tak aby tady zase nebylo prostě jako o nějakých pochybnostech, zjistili, že vlastně nikdy nebylo u těch fungování toho vlastně režimu nejím a potom jím, že by vlastně ten kalorický příjem překročil tu hodnotu, kdybych jako za sebou normálně 2x jedl, jo? Je to vlastně jako věc, která je jednoduchá, když mám třeba v průměru kalorický příjem 2400 prostě kalorií za den, dejme tomu jako chlap, tak bylo prokázáno, že místo 4800 vlastně i přesto, že se navýší ten další den příjem z nějaký 2400 na 2900, tak pořád to není 4800. Jo? Je to prostě jako, jsou to jednoduché počty. Takže mýtus číslo 4. Mýtus číslo 5. Půst připravuje, tady to dáme, půst připravuje tělo o živiny. A půst, pokud samozřejmě pracuji s ním funkčně a na kratší dobu a zvykám si
tak to tělo oživiny rozhodně nepřipraví, vzhledem k tomu, že tělo je opravdu velmi inteligentní nástroj a v tom zpomalení si spoustu živin uchová, zpomalí vlastně ty procesy natolik, aby vlastně vás o ně nepřipravilo, včetně vylučování a složení toho vylučování. No a potom samozřejmě mýty, a jakože je to třeba naprostá šílenost, když už vlastně člověk jako neví, co jiného by vymyslel, no tak prostě řekne, že je to prostě úplná blbost a prostě jednoduše do toho nejde. Takže to je jako věc, která se samozřejmě dá řešit taky a dá se to taky jako prostě akceptovat jako názor a věc prostě, který je možný, která je možná a hotovo šmětec, není potřeba. Nicméně, když jsme u těch výmluv, tak velké plus jakéhokoliv formátu začátku práce s půsty je, když mám třeba situace, nejím obiloviny třeba, no tak půst držet můžeš. Mám alergie nějaké třeba na oříšky, na jiné potravy, no tak půst držet můžeš. Nemám čas, no ale půst držet můžeš. Tam nepotřebuješ prostě jako čas. Nejím maso. Dobré, půst držet můžeš. Nemám peníze. OK, půst držet stále můžeš. Nevařím. Půst držet můžeš, když nevaříš. Jsem už starší ročník. Půst držet můžeš. Mám problémy s kousáním stravy. OK, půst držet můžeš. Jsem stále na cestách, nemám čas a tak dále, prostě mám práci a teda. Půst držet můžeš. Je to jenom o tom, jaké jsou priority toho člověka a jestli prostě chce se sebou něco dělat. Jestli má někdo představu vlastně o tom, že jsme tady v této chvíli, aby se vlastně vytvořila nějaká konfliktní situace názoru, tak od toho není skupina pět pilířů zdraví a je to o možnostech. Je to o možnostech náhledu vlastně někam, aniž bych měl potřebu vlastně se s kýmkoliv dohadovat nebo nějakým způsobem vlastně řešit, jestli má nebo nemá pravdu ten či onen, protože jde o to sebepoznání. Jde o to, že vlastně pokud si člověk nezačne věnovat pozornost sobě samému a nezačne prostě se sebou pracovat, tak prostě se stejně prdlačku stane. V tom životě se nic nestane, bude to jenom další ze série prostě jako teoreticky získaných informací, vědomostí nebo znalostí, jak se tomu říká velmi často. A to tady ty lidé kolem mají spoustu lidí, má spoustu znalostí a dovedností, ale samozřejmě v tom reálném životě toho štěstí a zdraví to moc nepřinese, protože je toho prostě už moc. A místo té životní moudrosti a cesty k sobě vlastně dochází pouze k těm znalostem a dovednostem a vědomostem. To je vlastně ten for, který se tam prostě udá a který vlastně jako potom může měnit něco, že ledasco můžu najednou připustit, stejně jako názor, že přístroje jsou prostě v pořádku, stejně jako názor, že někdo řekne, že půst je prostě hovadina, já to můžu připustit úplně normálně, protože vím, že prostě v mém případě to je jinak, a je to v pohodě, když to v jiném případě prostě nefunguje, nebo ten člověk to má prostě jako postaveno jinak. Já s tím pracuju tak, že práce s hladem, tedy jak na to, je jednoduchá. Informace, jako jsou chlad u otužování, nebo bolest, mám třeba při přemíře myšlení, nebo jakýchkoliv segmentech části těla, kdy je to fyzická bolest, nebo hlad jsou prostě informace. Tyto tři věci se stávají hrou, když vím, jak na to, jejíž pravidla jsem schopen určovat já. Toto je i základ samozřejmě toho programu Půsty v souvislosti za 21 dní, který začíná to 23.1. A kde se můžete ještě teďka, protože jenom pro vaši informaci, a ten systém vlastně toho programu my budeme vysvětlovat potom v klidu, na třetím vysílání, takže nemusíte mít obavy, že jako nic nevíte. Na tom odkaze 5pz.cz/půst se můžete klidně pročíst. Nicméně, místa nejsou už téměř žádná. Můžu vás úplně ubezpečit, že toto nejsou prodejní vysílání, protože v programu je v této chvíli 246 lidí a jsou poslední 4 místa, jelikož kapacita programu je 250 míst, z čehož 140 lidí bylo z našich minulých programů, je to těch 60%, které vždycky dáváme k dispozici, 60 až 70% vlastně členů našich minulých programů jako první možnost a 100 lidí je z našich
facebookových skupin Pět pilířů zdraví a zdravě dýchání Boutique a Oxygen Advantage. Tyto videa, které jsou tyto tři, jsou pro vás hlavně pro ty, kteří vlastně nechcete nebo nemůžete třeba z finančních důvodů vstoupit do toho programu. A proto je dávám k dispozici v momentě, kdy ten program je v podstatě hotov a uzavřen. Takže nikdo nemusí mít strach z toho, že bych tady někomu nabízel strašně jako to, aby vstoupil. Není potřeba. A ty videa jsou vlastně koncipovány tak, aby pomohly hlavně těm, kteří třeba vstoupit nemohou, ale na druhou stranu dali informace i těm, kteří už těm 246, kteří vstoupili a ten program mají teďka možnost nějakým způsobem postupně rozpoznat i ve vysílání zítřejším a hlavně v tom vysílání třetím, kde do těch souvislostí půjdeme hloub. Takže v tomto kontextu a v tomto principu fungujeme a vždycky dáváme možnost vstoupit všem částem, kromě jedné v současné chvíli nedáme už vůbec možnost vstupu nikomu zvenčí, protože na ty prostě už nezbylo místo. Jo? Běžně dáváme 10% vlastně lidem i zvenku, teď už to možné není. Takže nejde o to, prosím vás, vyhladovět, ale jde o to najít vnitřní klid a kontrolu nad vlastními reakcemi. Základní princip je o tom, že já si prostě a jednoduše mohu dovolit věci udělat jinak. Naše mysl říká, že tak, jak dneska jsme měli třeba u toho otužování. Spousty vlastně lidí, kteří tam dneska bylo, na těch individuálních půstech, tam měli dopředu vlastně měli obavy. Vytvářeli si tam scénáře, že to bude strašné. Pokud jsme s tím začali pracovat a já jsem jim první teoreticky vlastně vysvětlil, jak funguje mentální přenastavení, jak fungují chemické reakce v tom těle, co si vlastně způsobí ty jejich těla, jak oni sami to zvládnou, najednou ty pochybnosti začaly mizet a ten člověk začal důvěřovat. On si myslí, že důvěřuje mně, jenže v reálu se stalo to, že začal důvěřovat sobě. A to, že začal důvěřovat sobě a způsobil určité procesy chemické, které se v tom těle udály, dali té hlavě klid, naprosto mentální pohodu a on mohl v tom naprosto změněném stavu vědomí vstoupit do té studené vody tak, aby mu neublížila, ale aby byla ku prospěchu a z reakcí, které vlastně tam jsou, si sami můžete potom udělat úsudek, jakým způsobem to funguje. Jsou už to stovky a stovky lidí, možná teďka už tisíce, kteří to jednoduše vlastně tímto způsobem rozpoznali a začali chápat, že funkční dýchání souvisí s chemickými reakcemi v těle. Musím něco prostě změnit, aby se něco událo. Jestliže prostě, jak říká Albert Einstein, budu něco chtít v životě změnit, ale všechno budu dělat pořád stejně, tak jsem blázen. Prostě nezmění se nic. Jo? Bez té změny, reálné, bez toho dělání těch věcí jinak, nedojde k žádné změně v tom životě a ani nemůže. Takže to je vlastně princip, o kterém se tady bavíme. Dělat věci jinak. Méně je více, a odejít od výkonu a přicházet prostě k tomu zpomalení. Zpomalení je možné rozpoznat, pozorovat, všímat si, ale ne EZO, ne prostě jako jenom z principu nějakého duchovna, ale funkčně, chemicky, v reakci prostě svých vlastních hormonů, které mě utvářejí, co se týče nálady, co se týče prostě jako všech těch elementů, které mě utvářejí v mém zdraví a nechápat to jako oddělený celek, ale chápat to prostě v kontextech. Je to vlastně věc, kdy je důležité tady toto chápat jakožto osvobozující prvek sebe sama, ne jako omezující. Jo, pokud prostě budu i příjem a jeho specifikum chápat jako omezující faktor, tak vždycky prostě přejdu jakoby do toho normálního. Když ale najednou si uchopím, že půsty mohou tvořit prostě nějakou součást mé stravy v uvozovkách a budou vlastně dorovnáním té energie v té hojnosti, tak já si najednou prostě v té hojnosti nemusím dělat hlavu z toho, že si sem tam něco prostě dám, že si tam jako ulevím, jako někde, že si dám něco jako nezdravého a tak dále. Můžu nad tím přestat přemýšlet. A to z důvodu toho, že to tělo potřebuje nezdravou stravu chvíli, protože na základě ní vytváří imunitu. Když se podíváte na spoustu lidí, kteří prostě jsou třeba specificky zaměření na nějakou část stravy, a spoustu se vyhýbá, tak prostě mají třeba nezdravou barvu kůže, nevypadají úplně zdravě, imunitu nemají v pořádku, prostě jednoduše to tělo strádá. Jo, je to jednoduchý systém, jestliže prostě chápu princip sebe sama i ve smyslu příjmu, že bych měl pořád ctít, tak jak naše babičky, pestrost, lokálnost, sezónnost a střídmost ve spojení s tím,
dávat si vlastně možnost odpočinku ve smyslu jídla, stejně jako ve smyslu aktivity. Prostě jednoduše dát tomu tělu pokoj. Jestliže po něm chcete, abyste do něho bušili, tak prostě po něm potom musíte úplně stejným způsobem mu dávat možnost toho relaxačního. To je právě ten spánek, že jo, kontra bdění. To je ten nádech, aktivita, kontra výdech, relaxace. Jo, to je prostě jako ta rovnováha, ta homeostáze uvnitř funguje právě v tom, že dáte něco a něco vezmete. Prostě a jednoduše to funguje jako vyrovnané ty, jo, váhy, tak. Takže toto máme v té prostotě. Na úvod vlastně odpovědi na ty témata, které jsme si řekli, s možností, jak už jsem říkal, posledních 4 míst na odkaze 5pz.cz/boost, kde je možné si prostě přečíst detaily o tom, jakým způsobem lze taky začít. Jdeme na otázky, které tady máme. Takže Alena Baštíncová, bramburky, chápula, co je špatného na skleničce kvalitního vína? V principu na skleničce kvalitního vína, když ji považuješ za něco, co ti prospívá a není to prostě každý večer, tak není nic špatného asi jako tak, jak není asi nic špatného na šálku kávy, který si dám jednou nebo dvakrát za týden, jakožto, že asi ho nedám, protože já kávu nepiju, ale protože prostě nic jsem ji nikdy neměl rád. A není to související jako s nějakou závislostí nebo návykem, ale je to prostě jenom čistý požitek, že prostě jako si to dám jako za příležitostí třeba u knížky, kterou si prostě v klidu přečtu a dám si to jednou za týden. Pak to jako je v pořádku. Jo? Kromě toho, že alkohol je toxin a samozřejmě je spojen se spoustou chemických reakcí v těle, které nejsou příznivé, já nepiju alkohol, ale je to moje věc. Já to nikomu prostě jako nedávám jako prostě, že prostě chlastání je na hovno, nechlastej. Jo? Pil jsem prostě spoustu let svého života, nebylo toho úplně málo. O víkendech jsem prostě u těch pařeb, jako jsem tam prostě jako spojoval to pití s cigárama a nebylo toho málo. Mám za sebou prostě věci, kdy jako fakt to nechápání, to sebe sama, způsobovalo pořád permanentní potřebu něco zvenčí. Něco zvenčí mi přinese prostě spásu. Cigáro, chlást, zakusek, tamta, spoléhání se pořád na něco prostě zvenčí, prdlačku. Nepřinese to ani prd, ani žádný přístroj, ani žádný Oura Ring, ani žádné prostě jako další věci. Prostě ta cesta toho svého vlastního uchopení toho prostoru je prostě opravdu začít se pozorovat, začít se vnímat a začít aplikovat. Nejenom teoreticky prostě inspirovat se, to je třeba teďka, a potom reálně je možnost změnit té aplikaci. Aplikace, vlastní aplikace je jediný možný způsob toho, jak v tom životě něco změním. Buď se budu do nekonečna zabývat spoustou přístrojů, spoustou literatury, jenom pro vaši informaci. Zákony České republiky bylo spočítáno, že kdybyste chtěli všechny přečíst, tak vám to bude trvat 11 let. Takže si představte, jak dlouho vám bude trvat číst seberozvojovou literaturu ve světě napsanou. X desítek životů. Jo? Nikdy se to prostě nedostane nakonec. Takže není cesta v objemu, není cesta k získávání dalších a dalších kvant informací o tom, co ještě další a další zařízení a přístroje zařídí a jak mi pomůžou strašně. Ta cesta je jednoduchá a proto prostě všechny východní filozofie jdou k sobě, ať už je to Qigong, ať už je to Tai Chi, ať už jsou to prostě tibetští mniši, ať už je to prostě systém prostě jednoduchých prací s dechem, ne v hloubce, v objemu, tak jak to tady přebírá západní svět, ale právě v jemnosti, ve zpomalení, pohyb, když si vemete, jak funguje Tai Chi nebo Qigong, tak to prostě nejsou žádné prostě šílenosti, žádné objemové věci, ale je to tah, je to energie, která pracuje s dechem stejně jako s tělem v souladu. A proto i ty pusty se prostě musí začít brát jako vnímání možností zpomalení a pochopení těch principů uvnitř. Nikoli jako regulace váhy. Proto jsem na začátku, když já to tam vrátím, úplně tady uváděl, co je půst, že je to dobrovolné zdržení se konzumace v plné kontrole vlastního činění za účelem duchovním, zdravotním nebo redukčním a dalšími. Takže ta duchovní rovina
ten aspekt vlastně vnímání toho, co spoustu lidí odsuzuje, že když se řekne slovo duchovní, tak je to prostě hnedka něco ezo a něco, co se mě netýká, prostě můžu to zahodit. Já nejsem úplně duchovní člověk. Já jsem člověk vysoce pragmatický uvažující, který prostě potřebuje taky mít nějaký důkaz o tom, že něco funguje, proto mě zajímá ta chemie. Ale v momentě, kdy jsem zpomalil, nebo se o to snažím ve svém životě, tak samozřejmě se otevírají určité aspekty sebe sama, o kterých člověk neměl ani zdání. Ani zdání. By vlastně netušil, co se vlastně může dít, jak moc to tělo je inteligentní, místo té mysli, která nám pořád říká, jak moc to tělo stojí za hovno a jakým způsobem já to devastuju, jak na to nemám a jak to není pro mě a jak to mám pořád potřebu hodnotit. Já můžu to takhle dělat. Můžu pořád devastovat názory druhých, můžu pořád prostě mě zajímat, co si druzí myslí, anebo se na to můžu prostě vysrat, hodit na to bobek a prostě začít se starat o to, co nějakým způsobem pomáhá mně. A reálně to v tom vlastním těle, které tady jako jediný na světě mám, aplikovat. Aplikovat a opravdu trénovat. Trénovat to v té pomalosti a trénovat i to, že prostě třeba tak, jak trénuju mysl nebo tělo, tak můžu trénovat mysl, můžu trénovat příjem, můžu trénovat dech a prostě netrávit tím kvanta času speciálně, ale dávat si to prostě normálně během toho dne darem. Tak. Jana Svobodová, zkoušela jsem jednodenní půst, ale bylo mi špatně, jak s tím proplout. Děkuji za radu. Je to vlastně přesně o tom, že pokud je jednodenní půst problém, tak si prostě sniž ještě tu dávku toho půstu a to na systém třeba 18-6 nebo 16-8. To znamená 16 hodin nepapáš, 8 hodin papáš. Během těch 8 hodin prostě si tam dáš dvě jídla, jo, nebo tři menší a zbytek vlastně nebude jíst, takže ty půsty si prostě se dají dělat v jemnějších než 24-hodinových celcích a přerušovaný půst je na to značka ideál, prostě ten systém 16-8 nebo 18-6 je prostě parádní věc, kterou zvládne úplně každý, jo? A v určitém ohledu budeme pracovat s obdobným systémem v jedné z částí vlastně toho programu i s tímto. Takže proto to zvládnou i ti, kteří vlastně za normální okolnosti jako spusty nebo se toho bojí a myslí si, že to pro ně prostě jako není. Jak nejlépe na právě zmíněný reflux? Na reflux, to znamená pálení žáhy, je spoustu různých možností, jak s tím pracovat, fungují dobře byliny, funguje dobře redukované dýchání, je to na milionech stránek na internetu, když se podíváte prostě jako jak řešit reflux, tak vám tam vyjede prostě spoustu věcí, které vlastně proto je možné udělat. Já jsem natočil i videa vlastně, jsou ve skupině Zdravé dýchání Butyko Oxygen Advantage, kde je i řešení vlastně redukovaných technik a refluxu, jakým způsobem s tím souvisí. Je to na samostatné video, takže je to i tam, můžete si to tam najít. Jinak samozřejmě souvisí to s produkcí šťáv, jo, žaludečních šťáv, které prostě skrze špatně fungující záklopku, když to zjednoduším velice zlaičtím, tak se dostávají vlastně a potom pálí vlastně v té oblasti a způsobují nám jako neúplně příznivý stav. Takže jde o uklidnění vlastně toho prostoru změnou zase chemických reakcí, které v tom organismu probíhají. Adela, pokud se nějaká činnost opakuje 21 dní, stává se zvykem. Přesně tak. Přesně tak, je to přesně tak. 21 dní a proto třeba i ty naše programy fungují 21 dní, aby vznikl nový návyk. Nový návyk, pokud možno úplně jiný, než jsou ty, o kterých ani nevíme, že máme. Jo? To je vlastně věc, která je vysoce pravdivá. A ta adaptace vlastně toho těla je geniální, prostě jak to funguje. Mozek je neuroplastický orgán, učenlivý, učí se. A proto učení vlastně toho mozku je dobré dělat funkčně, stejně jako pracovat s myslí. V momentě, kdy já přijdu na to, co všechno si můžu způsobit myslí v tom negativním slova smyslu, tak začnu být velmi opatrný na to, jakým způsobem přemýšlím a jakým způsobem s tím vlastně v hlavě pracuju. Protože pak se začnou ty věci opravdu dít trošku jiné. Tak, ahoj Rostio, moc se těším na tvé vedení. Není to o tom, že v tom programu pusty v souvislosti s 21 dní půjde o vedení, vy budete ti, kteří vlastně budou tvořit tu hru. Já jenom vlastně tam nějakým způsobem budu vstupovat a uvidíte sami, jak to bude probíhat, co se týče vlastně vašich procesů, změn, jak si to budete korigovat, jak tomu začnete rozumět, jak to začnete chápat. Takže to jsou vlastně věci, kdy ten člověk se stává tvůrce. Jo? Bude to vlastně jako o tom, že vy, stejně jak u toho otužování, stejně jak u funkčního dýchání, já tam nejsem.
Jo, to tělo to tvoří samo. Má nějaké baroreceptory, chemoreceptory, ten mozek vlastně to vnímá, vy ho to naučíte a on vám to potom jenom vrátí. Krásným způsobem prostě to vrátí zpět. Jo. Rostio, mohl bys mi říct, proč program půstu v souvislosti není vhodný pro lidi s vysokým tlakem? Já jsem to možná řekl špatně, myslel jsem velmi vysoký tlak, to znamená nějakých 200-220, opravdu jako primárně jde o jako vysoké prostě tak jako chronický vysoký tlak. A to díky tomu, že vlastně součástí toho programu budou i dechové techniky, Oxygen Advantage, Buteyko, bude tam fasciální či. A pokud ten člověk by byl prostě jako vysoce, je to i v tom odkaze. Jo, tady, ať to nemusím furt přepínat, já to tady dám dolů. I v tom odkaze 5pz.cz/půst, tak tam máte vlastně bezpečnostní pravidla. Máte tam jasně napsané, pro koho ten půst není určen a z jakého důvodu a kdy je dobré vlastně jako prokonzultovat i s lékařem jako tu účast. Ale není nutná obava, protože koncept vlastně toho programu je udělán tak, aby opravdu nezasahoval nikomu do zdraví v případě, že nekojí nebo prostě netrpí cukrovkou prvního typu. A proto pokud se jedná o tlak, který jako je jenom zvýšený, tak tam žádný problém prostě není. Tak, půsty drželi už naši předci, věděli, že pro tělo prospěšný, Petra Moravcová, Tulachová, ano, to jednoznačně a hlavně oni to drželi, ani o tom nemuseli jako rozhodovat, protože byly jasné období, kdy prostě nebylo co jíst a období, kdy bylo co jíst a tím pádem se ty půsty udělali sami. Jo, a ti lidi prostě samozřejmě to tímto tvořili taktéž. Ten banner už vypnu, to tu nejezdí pořád. Ahoj Rostio, jsem přihlášena do 21 denní výzvy, chci se zeptat, zda budou záznamy ke zhlédnutí, pokud nestihnu živé vysílání, děkuji za odpověď a přeji hezký večer všem. Jenom uvedu na pravou míru informace i k tomu programu dál, já potom řeknu i v tom dalším vysílání, hlavně v tom třetím, kde vlastně jako tam budete mít v těch souvislostech už celé informace, takže nemusíte se bát. I zítra se dozvíte spoustu informací i pro ty, kteří nevstoupí. Není to o tom prostě, že tady někdo musí vstupovat někam, ale i ti, co vstoupí, tak se dozvíte mraky informací v zítřejším a pozítřejším vlastně vysílání, takže můžete být úplně v klidu a zůstanou záznamu. Jo, zůstanou ty vysílání, potom i v tom programu prostě budou záznamu a hlavně ten program vám zůstane navždy, je to tam napsané, jo, ten už prostě nikdy vám nikdo neodpáře, jo, prostě bude to mít na furt. Dobrý večer, dlouhodobý 21 denní půst doporučí, vlastní zkušenost stojí za opravdu za to. Ty vícedenní půsty samozřejmě jsou dobré dělat až v momentě, kdy mám zkušenost s těmi kratšími, jo, to 100%. Rostě, děkuji za toto video, přihlásila jsem se a již teď jsem nadšená, moc se těším na vše, taky se těším, jo, určitě. Takže Edita Dubovanová, budeme se měřit a vážit. Edy, budeme dělat věci, proto jsem říkal, že to sdílení v tom programu se bude řešit úplně jinou formou, než jste zvyklí. Můžeme to dělat klidně, že se zvážíme a změříme, ale já jsem vymyslel jiný systém, který bude s vystoupením z té komfortní zóny trošku jinak koncipován a uvidíte sami, jak moc vlastně ta práce s tou myslí, s tím, jak mi záleží na tom, co si o mě lidi myslí, jak moc prostě jako jsem schopna z té vlastní komfortní zóny vystoupit nebo ne, potom vlastně učiní. Takže proto ve všech těch aspektech je ten program koncipován jako jemný diskomfort, aby vlastně docházelo k tomu permanentnímu přizpůsobování se, té adaptaci na ten nový stav tak, aby vlastně pořád to tělo bylo v té změně, v té přítomnosti jako jemně poposouváno. Ale nebylo to na úkor vlastně energie a deficitu a únavy, ale bylo to právě v uchopení vlastně toho energetického navýšení a schopnosti s tím pracovat funkčně. Takže neboj, i toto je na to myšleno a bude to, si myslím, velmi, velmi zajímavé. Tak, to je... Nevidím tady, když dlouho nejím, začnu se pak klepat, nemůžu se třeba trefit klíčem do zámku, dá se to při půstu eliminovat. Jak jsem říkal, zkrácenou formou těch přerušovaných pustů určitě, se to dá eliminovat. Tak, takže, ahoj, roste svalová hmota, 21 denní půst, to jsme vlastně odpověděli. A ohledně ladí jsem už to teda říkal, jakým způsobem je možné. A to je asi teda, Petra píše, také jsem přihlášena, už 2 roky se chodím otužovat, pak mi přišel do cesty, prostě já ho hltám, chci pochopit své tělo.
práce s dechem, půsty a tak dále. Takže Peti, taky se těším určitě zítra. Lucie Griffith se ptá, rostu z těch 80 kg na 73 si zubil za použití jakého poměru půstu normálního příjmu jídla, například jeden den půst, jeden den normál. To je právě, Luci, to, co bude v tom programu řečeno, proto jsem vlastně udělal, půl roku vlastně jsem ten koncept vyvíjel, udělal jsem tři kola, tři vlastně vlny, kde jsem tě 21 dní vlastně v tom maximu toho, co tam je dosažitelné, to pro vás není vůbec informace nutná, ale v tom, co vlastně jako je možné, jsem šel vlastně 8 kilo dolů, pracoval jsem ne se zavodněním organismu, ale s reálnou chemickou reakcí, která vlastně potom, říká se i ketóza, a funguje vlastně na základě spalování tuku, která vlastně potom redukovala množství toho tuku v tom půstu o 8 kilo down. Pak vlastně jsem šel nahoru zhruba obdobnou dobu, tak aby bylo vlastně možné monitorovat, jestli ten princip není náhodný. Začal jsem to řešit u svoje mamky, u dalších lidí, tak aby vlastně se to namonitorovalo u lidí s odlišným nastavením, stářím, váhou, podmínkama, zdravím. A u všech vlastně to mělo obdobný průběh. Proto je možné, a teďka vlastně se dělo to, že jsem udělal tři kola, nahoru 8, nahoru dolů 8, a po posledním vlastně formátu, který je i ve skupině pěti pilířů zdraví, je tam příspěvek, kde jsou videa těsně před třetí vlnou a po tom 21-denním půstu, kde tam máte vlastně ty videa srovnání vlastně té práce se sebou před a po, je to vlastně rozdíl 7-8 kilo, tak vlastně od té doby, což bylo v polovině prosince, tak vlastně jsem šel teďka zase nahoru těch 7-8 kilo s váma, abych mohl zase těch 21 dnů vlastně si dát tu čtvrtou vlnu s váma down. Takže já to pojedu s váma úplně stejně, tak jak to budete dělat vy. Každý si to uchopí svým způsobem, což je možné u toho procesu, tak jak je vymyšlen. Takže nemusí se nikdo bát, že jako půjde se mnou 8 kilo nahoru nebo dolů, když někdo váží 50 kilo, tak si řekne, ježišmarja, tak jako to se zbláznilo, to samozřejmě se dít nebude. A bude to koncipováno tak, aby si to každý uchopil i z principu vlastně těch dechových technik, redukce vlastně dechu, uchopení toho prostoru v tom prázdném těle. Budeme dělat vlastně dechové techniky způsobem, který je 10x efektivnější než ve dnech, kdy jíte. Uchopení prostoru, kdy vlastně v tom těle nic není skrze dech a jeho kvalitu, je neskutečné. Je to věc, která je úplně jiná. Je to vlastně naprosto odlišná dimenze práce s funkčností dechu. Jo. Proto je to vlastně koncepčně pojato stejně jako práce s pohybem. Když vlastně jste v půstu a začnete dělat třeba fasciální či způsobem vlastně, který jako je úplně jiný, než když vlastně to jídlo máte, tak koncepčně vlastně se to uchopuje úplně jinak. A samozřejmě součástí toho programu bude jídelníček, budeme papat v tom programu, bude prostě polovina toho programu zhruba, bude i o jídle, takže budete tam mít možnosti, jak jednoduše přistupovat k jídlu a neřešit prostě jako nákupy složitě, to ještě musím koupit, to musím pořešit, prostě jednoduše budete tam mít jasně nastavené věci, které můžete a nemusíte přijmout a každý budete tam toho tolik, že si tam každý prostě jako najde to své, věřím tomu, i když je vegetarián, i když je masožravec, i když je prostě žena nebo muž, starý či mladý, věří v Boha nebo ne, je to jedno, každý to tam prostě najde. Tak, takže to k tomu, Luci. Děkuju vám, máme hodinku fuč za dnešní sdílení. Ještě jednou tedy, půst je prostě o dobrovolnosti, o zdržení se konzumace, v plné kontrole vlastního činění, za účelem duchovním, zdravotním či redukčním. Prostě a jednoduše, takhle jednoduché to potom je. Těším se na zítřejší vysílání, na druhé z těch tří. Zítřejší vysílání půjde do hloubky toho, co vlastně u těch půstů je možné, jakým způsobem pracovat vlastně s těmi půsty a dál. A to ve smyslu toho, co vše, anebo víte co, necháme to tak a zítra si prostě řekneme více, jo, co budeme prostě říkat. Zítra přijďte a uvidíte, co vás ve smyslu půstu v souvislostech čeká dál a jestli vám to stojí za to, a nebo si vyhodnotíte, že to prostě pro vás není ty informace a prostě jednoduše se odpojíte a půjdete po svých způsobem, který vám vyhovuje a který vám je blízký, což je vždycky taky možnost. Jo?
A je to stejně nejlepší. Jo? Naším cílem není nikomu pomáhat ještě jednou, ale cílem je, aby si lidi pomáhali sami a potom vlastně v těch svých životech šli tím svým vlastním příběhem tvůrčím způsobem dál. Takže krásný večer, děkuji vám za pozornost a nezapomeňte, že je radost dělat radost, dělejte ji sami sobě, nezapomeňte, že funkční dýchání je základ, takže to budeme propojovat právě s metrikou půstu a v souvislostech utvářet vlastně jednoduchost v životě ve smyslu trvalém. Mějte se krásně a zítra v 19.30 na druhém vysílání se budu moc těšit s vámi zde znovu. Tak a je to.